Scéna, která se před vašimi zraky za několik okamžiků odehraje, není přímo rekonstrukcí historické události. Prezident T.G. Masaryk do Kunštátu osobně nikdy nezavítal. Návštěvy prezidenta Masaryka mývaly v každém kraji trochu jiný průběh. Všude byl ale vítán lidmi všech vrstev s upřímnou radostí a úctou, jaké se mnoha jeho nástupcům nikdy nedostalo a možná už ani nedostane. Sváci vrátili k tomuto krásnému plemeni, je zachránili a dnes jsou frýští koně opravdu ozdobou celé Evropy. Proto, pane prezidente, prosíme, přijměte tento dar z upřímné lásky všech občanů tohoto kraje. Aby vám výška na tomto koni vždy připomenula vaši rodnou Moravu. Jak vidíte, kůň je řádně vycvičen, přeježděn a připraven, aby zkušený jezdec jakoby... ...mohl s tímto koněm zažít krásné. Frýský kůň pro pana prezidenta.
krásné souvislosti. Československé branné moci a na počest naší republiky proveďte vlajkovou jízdu, která je zároveň součástí základního výcviku jezdce a koně. Jednak slavnost a jednak prověří, zda koně se nebojí vlajících praporů, protože zvuk praporu ve větru není každému koni zcela příjemný. Výcvik koní prováděli společně s Československou armádou. Na druhý projev! Na
zataženými třemi koni, krásnými hřebci, černými, plavými i grošovanými, tak jak byly. Tisíce let od těch Egypťanů to převzali Řekové, byli to velcí bojovníci. Ano, v Řecku se používali kočáry pro bitvy. Rytíři a Spartané byli jezdci. Od Řeku to převzali Římaní. Řím bylo město sportu. Kolose a nejezdili vozy a kočáry, závody. Tvrdí muži. To už byla doba Ježíše Krista. Z toho Říma to přešlo do Francie. Všichni Ludvíci až na 15. stavili krásné kočáry. A 15. Ludvík stavil zlaté kočáry. Máme u nás muzeum. Od těch Francouzů to převzali Angličané. Největší vynálezy všech dob. Eliptické pera Angličana Eliota 1804. Dva dny jsme je tady hamrovali. Z Anglie to přišlo do Německa. Ludvík II. Bavorský král byl tak trošku blázen, ale nakonec postavil obrovské kočáry, které jsou uskladněny na zámku Nymphenburg v Německu. Přátelé, je začátek 19. století. Tisíce let plynou. A nakonec ta největší sláva patří Rakousko-Uhersku. Nejenom císaři Franz Josefovi, ale také to... Když byla řeka, plavili se na řec. Když byly hory, plavili se v korytech řek. Nebo v korytech vytesaných, jako v pohádce pyšná princezna. Nahané se převáželi vozama. Ale když nebylo vůbec nic a byl těžký terén, používali se jiné způsoby. Způsob, který za chvíli uvidíte. Ten možná pro nás lidi nejdrastičtější, ale vznešený. Oslava nejenom přírody, lidského ducha, ale toho nejkrásnějšího zvířete na světě. Právě koně. Koně bojovali v bitvách s těmi bojáky umírat. Ale nakonec jim byl postaven chodník u Hradce Králové. Po bitvě u Hradce. Na tom pomníku však není vzpomínka na koně. Je to chyba těch, kteří to naprojektovali. Ale my, přátelé, děláme živé ukázky. A teď právě jedna z nich. Koně jdou! Ty brabantské nejtěžší. A co táhnou? Mohl to být strom smrkový, na chalupy, kostely, jejich vazby, anebo jasany, na zrod nejlepších kočáků. Třeba takových šest, jako je tam. Přátelé, ani mě vede. My jste ho dneska poznali, i včera. Je to pan Šuter a potlesk pro ně. Ty koně mají obrovskou sílu. Kdo přijede 21. a 22. července na Josefov, uvidí nevídaný zápřed. Přátelé, uvidí koně jak tam.
největší vynález na světě. Jo, mě v kole, kruh, kolobí život. Jako vesmír, jako slunce. Zamyslete se nad tím, jako kruhna. Nikdo už nikdy tento vynález nepřekonal. A nakonec jsme ho použili pro název té největší slavnosti řemesla. Patron všech je mistr tesař svatý Josef. Když spojíme Josef a kolo dohromady, co to je? Je to Josef.